Krásný den, já vás vítám u dalšího videa naší série Jak to vidí chlap. A dneska budu mluvit o ženském sebevědomí, dneska budu mluvit o dvou rovinách ženského sebevědomí, o tom, jaké třeba v rámci klientské praxe zažívám případy takových jako slabin v rovině sebevědomí u žen, dvou hlavních pólů v tomhletom směru a jak si třeba v těch jednotlivých případech pomoci, aby to sebevědomí bylo lepší a co mohou být příčiny toho sníženého sebevědomí. Budu vycházet z klientské praxe, kde jsem si zvykl na první nebo druhé schůzce se ptát klientek na to, jak se cítí sebevědomé ve vztahu sama k sobě, nebo jaký mají vztah sama k sobě, třeba na škále od 0 do 10. Klientky často odpoví nějaké číslo a většinou už jako z toho jejich přemýšlení vnímáte, že těch rovin je tak trošku víc a někdy to i zazní, takový to, no ono záleží jak v čem, ono záleží jak kdy. Jo, a to je přesně ono, mě to potom nahrává na to se zeptat podrobněji a to tak, jaký číslo byste dali ve vztahu sama sobě, když jste ve výkonu, a jaký číslo byste dala sama sobě ve vztahu sama k sobě, když v tom výkonu nejste, když jste čistě sama za sebe. Můžeme si to ve výkonu a bez výkonu ještě víc podrobněji popsat. Ve výkonu rovná se většinou opravdu ten zápřah, kdy jedu ten mod jako kariéra, domácnost, práce, ale mnohdy to jsou i nějaký sportovní výkony, nějaký sociální status, schopnost vydělat peníze, schopnost vylízt na nějakou vysokou horu, hodně toho procestovat a podobně. Prostě takový ty jako kvality, který ta žena je schopná si vypsat do Excelové tabulky a mít takový jako seznam těch výkonnostních rovin, který třeba všechny zvládá. Vedle toho máme tu rovinu bez výkonu, já tomu říkám taková jako autentická ženská rovina, respektive jako přijímání sama sebe a vztah sama k sobě v nějaké té čisté, autentické rovině, bez toho, aniž byste musela něco extra dělat. Nebo v takovém tom jako ženském plynutí. Jo, ženská energie, takže nějaká rovina jako vzhledu, přirozený svý přitažlivosti, nějaká rovina takový ty jako přirozený ženský hravosti, lehkosti, prostě pocitu sama ze sebe, který se promítá ať už v interakci s lidmi, ale především v interakci v partnerském životě s muži, prostě s protějšky ve vztahové rovině. No a v dnešní době se setkávám právě s tím, že ženy často mívají velký rozdíl mezi těmito dvěma čísly. Jo? A asi vás nepřekvapí, že v té rovině výkonů mají dost často vysoký číslo, ale v té rovině jako jsem prostě sama za sebe, jsem jen tak mají to číslo dost nízký. To můžou být rozdíly jako 8:4 třeba, někdy i 8:3, opravdu jako velký skoky. No a pokud si ta žena potom klade otázku, proč se jí právě na té vztahové rovině, protože vztahy bývají často to nejdůležitější, kvůli čemu chodí ke koučovi, proč se jí nedaří, tak jako odpověď hledejte právě tady. Jo, protože pokud vy se cítíte hodnotný pouze na úrovni nějakého výkonnostního módu, ale na té úrovni toho módu jako sama za sebe, čistě autentický, plynutí ženský a podobně, ženská energie, se hodnotná necítím, tak se vám to musí jednoduše v tom partnerském vztahu projektovat. Jo? A to potom mluvili jsme o tom s Lenkou ve videu o toxických vztazích, často o tom módu těch v uvozovkách jako ledových královen, neberte to nějak jako útočně, je to prostě pracovní označení a častý tendence přitahovat si do života slabý muže, protože pokud žena má pocit, že jenom ve výkonu má hodnotu, tak si zákonitě přitáhne muže, který to bude potvrzovat. Potvrzovat v tom smyslu, že vedle takového muže se nezastaví, že vedle takového muže bude muset být ona ta rozhodná, bude muset být ona ta zodpovědnější, mnohdy i ona ta, která živí, mnohdy i ona ta, která jako dělá třeba i zařizování jako vyloženě mužských prací, jo? Často to slýchám, já musím třeba zařizovat věci okolo auta, já musím třeba i zařizovat věci okolo toho, že není přivrtaná polička, prostě takový ty, že si řeknete, tohle by měl aspoň nějak zařídit ten chlap a ono se to neděje. Jo, ale je to prostě jednoduše jenom důsledek toho vnitřního nastavení, který té ženě a který sama ta klientka pak přiznává, říká, hele, bez toho výkonu hodnotu nemáš nebo ji máš velice nízkou. Jo, takže to je ten jeden jako nezdravý extrém, který
se kterým se setkávám, který je dneska velice častý. Druhý, nechci to nazývat jako vyloženě extrémem, ale druhý případ, se kterým se setkávám, je, že ta žena si nevěří na rovině i toho výkonu, jo? Protože ty ženy, o kterých jsem mluvil předtím, často bývají právě v tom výkonu úspěšný, jo? V práci, v profesi, daří se jim, řeknou, hele, jak to, že mě to jde, jak to, že mě jde komunikovat třeba s kolegama, jde mi komunikovat třeba i se šéfem, nebo sama jsem šéf, jo, a jako umím v tomhletom chodit, umím se v tomhletom pohybovat, ale potom přijdu domů a najednou mi je špatně, jo. Ale pak tady máme tu druhou skupinu žen, který třeba v té rovině výkonu spokojený nejsou, nejde jim to, nevěří si na to, a těm se často stává, že naopak v tom vztahu zastávají tu výrazně slabší roli, ale už to není taková ta jako slabší, po který touží většina, nebo já bych se nebál říct každá žena, mít vedle sebe jako silného muže, o kterého se můžu opřít a dá mi ten pocit toho, že může být slabá, ale je to takový to, on prostě se mnou zametá, jo, on mě nemá za nic, můj názor není důležitý, moje nějaká, vůbec jako nějaké moje požadavky nebo nějaké moje postoje jsou absolutně schazovány ze stolu a já jsem tak dobrá na to, abych akorát jako uvařila a ještě mi je pomalu vyčtený, že ty knedlíky nejsou dost vláční. Jo, takový jako extrémy, kdy ty ženy jsou jako pasovány do fakt hrozně jako podřadný role a je to takovej ten pozůstatek těch dřívějších typů vztahů, kdy to tak bylo častější, jo, kdy ty ženy byly hodně jako doma, moc se neseberealizovali a byli často v takový fakt jako vyloženě podřadný pozici a můžou si tohleto ženský, jako tuhletu jakou ženskou linii z té minulosti přebírat i do současnosti, jo. Ale v té současnosti je to takový křiklavý v tom, že ta žena dneska má možnost té seberealizace a už to je celkem běžný, že to sebevědomí v této oblasti má a pokud to nepřehoupne do toho prvního příkladu, o kterém jsem mluvil, že zase jako naopak bez té seberealizace a bez toho výkonu se cítí méněcenná, ale nastaví se to jako zdravě v tom, že nějaký to sebevědomí v této rovině má, ale zároveň dokáže být v tom ženským, tak jako se dostáváme do nějakého zdravého pólu, který můžeme nazvat jako vyváženým ženským sebevědomím. Jo? Ono vždycky tam bude inklinace trošku víc na jednu stranu nebo trošku víc na druhou a samozřejmě jako budete vycházet z nějaký svý aktuální situace. Takže pokud jste v pozici té ženy, která je spíš jako v tom tvrdým výkonnostním módu a zároveň si přitahuje slabé muže a zároveň jako má pocit, že všechno je na ní a v té vztahové oblasti bez toho výkonu se cítí naprosto jako neschopná, slabá, v té rovině ženství si nevěří a drží se, ať nechtěně té mužské energie, tak tam budete muset pracovat na to, abyste tu ženskou složku rozvíjeli. Ale neznamená to, že musíte jako křečovitě se vymaňovat z toho svýho světa, toho výkonu. To není potřeba. Ono tam mnohdy stačí jenom jako rozvíjet to, co máte jako vy pocitově nastaveno, že vám úplně nesedí, že toho není dost, vy to ženství, tak jako rozvíjet, ale nemusí to znamenat, že budete hrozně jako tvrdošíně jako najednou, jako já skončím v práci, budu žena v domácnosti a budu pít jenom buchty, jo, jako ten nesmysl. To jako zase není dobrý se stahovat do toho druhého extrému, protože vycházíme prostě z nějaký doby, která tady je daná v tom smyslu, jako že ty ženy tu možnost té seberealizace mají a že ta pozice toho muže a ženy se víc jako srovnala a pokud to není v tom extrému typu, že ty ženy jsou vyloženě silnější a až je frustruje, že ten muž je vedle nich slabý, tak jako dobře, že nějakou tu svoji seberealizaci mají. A zase jako je v tomhle směru úkolu jako nás mužů, abychom se do té síly dostali taky. Pokud máme pocit, že jsme vedle těch žen slabí, tak sakra jako zamysleme se nad tím, proč to tak je a jestli by nebylo dobrý se zvednout a začít se sebou něco dělat, aby to tak úplně nebylo, jo. Je to v obou těch pohlavích. Co teda ta žena v té silnější, v té polaritě toho, jakože bez výkonu nemám hodnotu, má dělat, jo. V první řadě se zamyslet na svým emočním naprogramováním. Ono to z nějakého důvodu takhle máte. Ono, když se sečte kombinace toho, že vás třeba táta nepřijímal, nebo že jste měla tvrdou, precizní mámu, která po vás chtěla jako povinnosti plnit, jako neodpočívalo se, tady hele, neděle není o to, abys ležela, prostě se maká každý den, jinak ten den nemá cenu a ty nemáš v podstatě cenu, tak ono se to propíše celkem hutným písmem do vás a
ve spojení se školským systémem, v tom chtít být hodnotná pro svý rodiče, chtít být někdy oceněná, pochválená, což znamená teda mít ty dobrý známky, doma pomáhat, k tomu třeba i nějaká další aktivita, tak ono velice rychle se to uvnitř nastřádá, usadí v podobě emočních programů a potom ta vaše jako existence nebo to vaše fungování a hodnota je opravdu závislá na to, abyste jeli jak drak a nezastavili se, jo? Protože ve chvíli, kdy se zastavíte, tak už tam může být jako i ten hlásek vzadu, který říká, no to ne, to snad nemyslíš vážně, jo? Zvedni se a funguj. No, jenomže vy už jste teďka dospělí a vy už jste teďka jako lidi, kteří si sami určují, jak můžou fungovat a jak třeba i chtějí fungovat. Takže ono je dobrý položit si otázku, jako chci to takhle mít? A pokud ne, tak jak já to vlastně chci mít? Jak já bych si to ideálně představovala? Jo? Jak vy byste si to ideálně představovala? Jak vy byste si třeba ideálně představovala tu vyváženost mezi tím výkonem, ale zároveň tím ženským pólem, tou schopností se uvolnit, tou schopností jako polevit a dovolit si třeba jet trošku v jiném módu. Jo? A to je taková ta první pomůcka, kterou si můžete dát, krom toho, že si teda jako uvědomíte, že tohleto téma na vás spadá, že si zároveň třeba uvědomíte, co můžou být ty příčiny, jo? To nepřijetí od mámy, od táty, ten tlak do výkonu, škola a podobně. No a potom už si teda můžete začít přemýšlet, jak byste to chtěli. Potom si můžete začít jako nastavovat, jak byste to chtěli. A následně si to dovolovat. To dovolení bych řekl, že je dost klíčové slovo a dost často na to slovo s klientkama narážíme. Je to slovo, který jim dělá dobře a je to slovo, který ve chvíli se jako zakomponují do toho svého systému, tak jim pomáhá k tomu, aby právě se víc jako v nich ta ženská složka rozvíjela, aby jí dali víc prostoru, aby si trošku od toho tvrdého výkonu, který je mnohdy fakt jako nadmíru a úplně zbytečný, aby si ulevovali. Jo, jsou to slova jako dovoluji si, ale jsou to třeba i slova jako můžu. Jo, já můžu to teď jít udělat, ale nemusím. Já taky můžu udělat něco jiného. Já taky nemusím dělat vůbec nic, já taky můžu jenom jen tak ležet a jen tak bejt. Jo. Mnohdy to klientkám dělá vyloženě problém i představa, že by si třeba na 5 minut lehli na 10 minut v průběhu toho divokého dne a jenom tak jako byli. Jo. Pokud se v tom poznáváte, tak možná je na čase začít postupně právě tohleto, co vám přijde tak nemožný, tak právě postupně začít realizovat a začít si dovolovat právě v té pasivní rovině chvilku být. Jo. Je to všechno samozřejmě práce s emočníma programama, který velice urychlí ten proces, takže pokud byste v tomhle směru chtěli na sobě zapracovat, určitě se mi ozvěte a s klientkama v podstatě tohleto téma řeším nejčastěji. Jo. Je to nejčastější téma dnešní doby. Jo. A ty klientky, pokud na sobě v tomhle směru pracujou a ta práce spočívá spíš naopak v tom jako polevení, tak zjišťují, že se začínají cítit líp a že to, co dřív jim přišlo nemožný, tak dneska najednou přijímají úplně v pohodě. A ono se to pak samozřejmě i promítá do toho života partnerského, ať už v tom, že mnohdy, pokud máte vedle sebe partnera, který má nějaký ten potenciál a jenom to drhlo na základě těch vašich vzájemných nastavení, tak je dost jako pravděpodobný, že on najednou začne dělat věci, které předtím nedělal. Jo? Ale vy mu tam musíte dát k tomu prostor, sama sobě si dovolit jako polevit a sama sobě si třeba začít jako zvědomovat, že ta hodnota nespočívá právě jenom v tom výkonu, že ta hodnota je taková jako celková záležitost, která vychází z nějakého našeho vnitřku a je to něco, s čím jsme se narodili. Takže nám skrz jako ty životní zkušenosti byly nahrány určitý programy, který jako nám tohle dost vyvracejí, to je věc jedna, ale takový to zdravý nastavení nám říká, že takový, jaký jsme v pořádku. A já vždycky říkám, jo, taková ta naše základní hodnota je v pořádku a pojďme teda si ji uvědomovat a zároveň ano, i na externí rovině na sobě pracovat v tom, co můžeme ovlivnit, posílit, ale vedle toho i jako vnitřně si dovolovat tu naši hodnotu, jako nespojovat jenom čistě s tím výkonem, ale zároveň si uvědomovat takovou, jaká je. Jo, prostě najít v tom tu rovnováhu, najít v tom tu synchronicitu. Jo. Takže to k tomu prvnímu případu žen, který mají pocit, že pouze ve výkonu mají tu vysokou hodnotu. Jo.
Učte se vnímat svoji hodnotu i mimo ten klasický výkon a mnohdy k tomu pomáhají i aktivity, které na první pohled se právě nejeví jako výkonový. Jsou to různé koníčky, jsou to různé jako uvolňovací techniky, je to třeba cvičení jogy, je to třeba tanec, je to třeba zpívání, je to třeba nějaká kreativita, nebo třeba jenom to, že si sednete a přečtete si kousek knížky, protože se zastavíte a dovolíte si to. Jo? Každý takovýhle krok, který jste dřív nedělala, tak je krokem sama k sobě a posílení jako té svý vlastní hodnoty. Výkon, který vám dělá dobře, si držte, ale rozvíjejte právě i tu rovinu toho, že v tom zrovna nemusím být za každou cenu v tom výkonovém kolečku. Ten druhý pól, to jsou ženy, jak jsem říkal, které jsou hodně jako v té submisivní, ale až jako to není, to bych ani nenazýval submisivitou, abych to nazýval jako vyloženě podřadný pozici, že sami ze sebe mají pocit, že jsou dobrý, tak akorát jako často zmiňují ty klientky, tak akorát jako služky, jsou nedoceněný, jsou nerespektovaný a ponižovaný, jo, tak tam je mnohdy otázka, jestli vás to nemá tato životní nějaká zkušenost nebo tohleto vnímání naučit jít trošku do toho yangového módu, jo, často to jsou ženy, které mají problém se ozvat, často to jsou ženy, které mají problém si nastavit hranici a dokonce jako věřej tomu, že to tak skutečně je, to, co jim je řečeno, jo. Ačkoliv někde vzadu ví, že to tak jako není, ale stejně jako propadají tý určitý beznaději skrz ten vliv toho okolí, hodně často toho partnera, který je takovýmhle způsobem častuje. Jo, takže tam zase, jo, položím si teda primárně otázku, odkud to může pocházet, jaký tam může být důvod. Tam často je ta ženská rodová lídně, o který jsem mluvil, často mohli vnímat, že se takhle táta třeba choval k mámě, často mohli vnímat takový to ponižující, nadřazený jednání toho muže a na rovinu, pokud takhle muž jedná k ženě, tak on sám není úplně srovnaný se sebou, jo? To je jako muž, který je vyrovnaný a v pohodě nemá důvod se takhle ke svý ženě chovat. Takže jako je tam taková oboustranná nevyrovnanost, akorát, že ten muž to přebíjí nějakou tou svojí jako maskulinitou a domnělým sebevědomím skrz ponižování. Jo, takže často jako vzor a pokud se třeba ten táta choval k té dceři podobně jako k té mámě, že ji ponižoval, urážel, jo, měl i často valí, jakože stejně jako ženská je k ničemu a podobně, takový ty jako věty, které snižují tu hodnotu té ženy, tak ta žena má pocit, že už jenom z toho, že je jako žena, tak je vlastně jako předurčená k této nižší pozici. Jo? A tam je dobrý potom, co si tohleto zmapujete zase, položit si otázku, jak to vlastně chcete ideálně, jak se chcete cítit. Možná jako rovnocenně s tím mužem, nebo možná minimálně ne na té úrovni, že jsem ponižovaná, že jsem něco míň, že jsem něco hroznýho, ale na úrovni, že jsem taky jako svébytná, plnohodnotná bytost, která má nějaké svoje kvality. Jo? Tady vnímejte ten rozdíl v tom, že často ty ženy v té rovině, ty ledový královny se cítily výš než ty muži, ty jako silnější a potřebují jako v tomhletom směru jako trošku polevovat, aby oslabovali tu rovinu té své mužské energie. A ty ženy naopak tady v tomhletom případě, který se cítí níž, tak potřebují trošku do toho yangu, trošku do té mužské energie. Že tam jako často pracujeme na tom nastavování hranic. V prvotní jako rovinu uvědomění si své hodnoty, zase skrz práce s emočními vzorci, ale potom i jako ty hranice jsou častý. Ozvat se, říct ne, říct, co se mi nelíbí. A k tomu právě naopak pomáhá mnohdy ten výkon, protože jsou to často ženy, který skrz tu svoji pozici si moc ani nedovolejí jako nějaký koníčky, anebo se udržují čistě v těch jinových, v těch ženských činnostech, ale tam třeba pomůže naopak jako nějaký sport, tam třeba pomůže začít dřepovat, tam třeba pomůže nějaká dynamika, tam třeba pomůže nějaká určitá silovost v nějaký míře, aby se trošku jako probudily takový ty vnitřní procesy té dynamiky, jo? Toho jako já se za sebe postavím, já si to líbit nenechám. Jo, já mi řeknu, jakhle prostě taky se mnou mluvit nebudeš, jo. Samozřejmě všechno to má nějaký svůj vývoj, všechno to má nějaký svůj proces, jo. Tady ty ženy potřebují tak trošku rozvíjet i tu mužskou. Takže ne vždy je řešením jenom rozvíjet nějakou tu svoji ženskou složku, ale někdy každý v sobě máme v obě, někdy pomůže, jako v tomhletom druhém případě, trošku jako posílit tu dynamiku, jo, posílit tu svoji složku, jako která je zodpovědná za to, že si líp nastavím hranice, že třeba si dupnu a řeknu takhle ne. Takže za mě to bylo zamýšlení nad tím, jaký vnímám roviny ženského sebevědomí. Na závěr bych řekl,
ještě jednou, myslím si, že jsme v době, kdy je to náročný v tom vůbec se jako orientovat v této otázce a je náročný nespadat hlavně do toho prvního módu, bych řekl, protože tam jako ty ženy spadají často. Na druhou stranu pořád si myslím, že tím, že máte tu možnost volby, tak je to mnohem lepší, než jako dřív, když ty ženy opravdu byly v situaci, kde měli pocit, že tu možnost volby nemají. A mnohdy to tak jako skoro bylo. Fakt to tak bylo nastavený. Dnes tu možnost volby máte a stačí si teda říct, jak to vlastně chci a podle toho jednat. A já si myslím, že naleznutí takové té vyváženosti u té ženy v tom, že si drží teda tu svoji hodnotu skrz nějakou výkonnostní rovinu, skrz seberealizaci, ale zároveň, že dokáže přepnout do té jemnější ženské energie ve chvíli, kdy přijde domů. A klidně jako tam něco bude stejně vždycky víc inklinovat tam nebo tam, ale nebude to takový ten vyložený extrém, který dělá nepohodlí. Tak je určitě možné a je zdravý. Jo? Stejně tak jako u mužů není zdravý ani jeden ten extrém toho jako totálně tvrdého, bezemočního mača, bezohledného a zároveň toho slabého, přecitlivělého muže. Jo? Ani jedno není zdravý. A vždycky si myslím za mě jako zdravý, jako podle toho Pareta, že ten muž by v sobě měl mít primárně tu mužskou energii, ta žena primárně tu ženskou. Ale vůbec to neznamená, že to musí být jenom o tom a vůbec to neznamená, že se tím musíte omezovat na tu druhou polaritu. Právě v těch oblastech, kde to je pro vás výhodný, což je právě třeba ta seberealizace nebo nějaký koníčky klidně. Jo, je to úplně v pohodě. Jde o to, abyste našli tu svoji harmonii, v čem vám je dobře a v čem se cítíte autentický. Jo? To je takový jako klíčový slovo. Abyste se cítili autentický, jo? Abyste se cítili, že to můžete být vy a potom vám bude dobře. Takže já vám přeju, abyste v té rovině sebevědomí ve výkonu a bez výkonu měli vysoký čísla tam i tam, byli jste spokojení, aby se vám dařilo. Budu se těšit u dalšího videa, pište náměty, pište komentáře a já to zase budu zpracovávat.